Jako Ježíšek. Teďka jí spadl kapesník. Tohle zase oboří mosty. Ty vole, pevnost boják to. Mohli odsunout tuhle kládu. Zkusit trochu. No hlavně ona mu uplave teďka a už se nevrátí ani zpátky. No, tak já myslím, že to je jasný. Tak no jo, to je jasný. Dívej, hele, jak bude po koleno mokrý. Jo. Jo, nahrávám to. Ne, Pavel za náma poplave. No. Už zraje. Už to má tak. A už to ale do té pěny spadne. Ale. A už mám mokrý moty. Ne. Já už mám mokrý podrážky. Hele, hele. Jo! Tak jo, dobrý, tak pojď zpátky. Musíte, za mnou všichni musíte jít. Za mnou. No my jsme říkali, že když to přijde Pepek, že za ním půjdu. To mi nepadlo ani slovo. Aha, no, tak pojď zpátky. Natáčíš, jo, jedeme na rekovi říct. Jo, natáčíš. Jdem za Pavlem, nebo já. A jdi zpátky. Jo, pojď na zpátek, hrdino. No víš co, my potřebujeme jít po tomhle. Jako já se bojím spíš o ty věci, co nesem, foťáky a mobily a takhle, no. Ty jsi to i nechal. Nebuď měkej, ty vole, to je půl metru hluboký. Ale vy jste nehrali portál? Ale teď taky nebude? Nejdu, na druhou stranu nejdu. Ale už tam tak chodíš. Chceme ještě tak odstranit tuhle kládu. Jej, ty vole, ale ne se mnou. Uvidí se, ne? To odpulíme. Ne. No, to by mi tak ještě. Hele, dívej, hele, už. To by mi těžký z dokládu. Já si myslím, že to vyjde. No, teďka dívej, hele, šup, tak pojď. Tak já nevím, že to vyjde, jako. To jde když tak s váma, ale v autě. Já jsem si to myslel, že doma zvíká zpátky nevezme, jestli budeme OK. Teďka, to je ono, hele. Teď, no, teď si myslím, že to jde. Každým krokem ti fandíme. Jo. Hele. No jo, teďka. Už získali jistotu, no. Když na to šlápne, on to má mokrý boty, ale mu to podjede a je to. To jako už mu věřím já. Jo. Dík, kámo. No, ještě jsi nevyhrál. Jsme posledních pár metrů, tam ještě hupne. Tak aspoň dámhle do ty houbky. Tak a teďka po čtyřech, Pavel, na spáděk, ať to je jistota. Vypadám jako děcka, vychodil po čtyřech.